Jo. Hele, musíte mi pomoct, jasný? Totiž, já vím, co se ženskou dělat, vím, jak to chodí a že to může být i hezky. Přesto nevím, jak přejít ze stádia hezký do stavu Ježíš, tam někoho vraždí. Hele, jsou věci, které chlapi nevědí. Podej mi tamhle ten blok. Díky. Takže... No, snad mi nemusíš kreslit opravdovou, ale je to kus. Každý známe základní erotogenní zóny. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Je jich 7? Ukaž to. Jo, no jo. I tady? Jedna z hlavních. No jo, koukal jsem na to vzhůru nohama. Abys věděl, to někdy ohromně pomáhá. Takže dál. Většina chlapů se zaměří na první, druhou, třetí, pak na 7 a tam skejsne. A to je špatně? Přece v Disneylandu taky nestrávíš celý den na Matterhornu. Proč ne, kdyby byla jako 7? Ještě jedna věc je důležitá. Dát si na čas. Musíš je všechny stihnout. V správném pořadí. Lehce po špičkách. Špičky u nohou. No, jak u koho? Dobře. Můžeš začít tady třeba s 1. Pak 2. 1, 2, 3. Pak 3. 5. 4. 3, 2. 2. 2, 4, 6. 2, 4, 6. 4. 2. 2. 4, 7. 5, 7. 6, 7. 7. 7. 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7.